Dobrý den, přátelé! Přestože dnes není pondělí, ale úterý, a to 4. června, hlásí se vám monitor. To díky včerejší úpravě vysílacího schéma, které vyplynulo z toho, že již v pátek a v sobotu jsou volby do Evropského parlamentu. Ovšem, i když dnes není pondělí, ale úterý, monitor bude ve svém obvyklém tvaru. Takže začneme tím, že dnes, ve 156. den roku, má svátek Dalibor, což je příjemné české jméno, které je spojeno s příjemným mužem, který nevyhledává šarvátky a hádky. Dle svého jména usiluje Dalibor o mír, boje s ostatními jsou mu cizí. Toto jméno je významově shodné s řeckým jménem Telemachos. Staročeská podoba jména je Dalebor. Jméno Dalibor se vyskytuje i ve slovenštině nebo srbochorvačtině. Ženskou podobou jména Dalibor je Dalibora. A pozor, neplést si s Daliborkou. Daliborka je totiž jedna z věží Pražského hradu. Jedná se o válcovou pevnostní věž postavenou v roce 1496 za vlády Vladislava Jagelonského stavitelem Benediktem Rejtem a je pojmenovaná podle prvního vězně drženého v jejím žaláři Dalibora z Kozojet. A teď pojďme k původu a významu jména Dalibor. To je mužským křestním jménem slovanského původu. Jméno se skládá ze dvou slov. První dali je slovanský tvar dnešního příslovce dál či dále převedený do rozkazovací formy. Znamená tedy oddaluji. Druhá část pochází ze slovanského slova borba ve významu bor, boriti. Boriti se totiž ze staroslovančtiny překládá jako bojovat nebo přemáhat. Význam jména Dalibor je tedy ten, kdo se snaží oddálit boj nebo potažmo v moderním pojetí i vyjednavač. Stejný význam pak má, jak jsem již dříve řekl, i řecké jméno Telemachos. Tady můžeme říci, že téle z řečtiny znamená daleko a maché boj. Daliborů je u nás údajně 8109 a tudíž jsou na pomyslném žebříčku oblíbenosti na 72. místě. No a spolu s Dalibory muži dnes slaví svátek i dříve zmíněné Dalibory ženy a také Fatimy. Na Slovensku mají svátek Lenky. Dnešní den je také Mezinárodním dnem nevinných dětských obětí agrese, a tak vzpomeňme alej andělů v Donbasu a hlavně si uvědomme, kdo za vznik této aleje nese odpovědnost. A dodejme, že totéž se týká dětí v Gaze, ale i mnohde jinde. A teď už se věnujme našemu malému historickému okénku. Začneme něčím pro gurmány a gurmety. Do 4. června roku 1070 v jeskyni nedaleko francouzského města Rochefort vytvořili první plesnivý sír, který nazvali jak jinak než Rochefort. 4. června 1508 byl Ludvík Jagelonský korunován uherským králem. A 4. června 1783 bratři Montgolfierové veřejně ukázali svůj horkozdušný balón. 4. června 1798 zemřel v Duchcově ve věku 73 let benátský spisovatel, intrikán, špion a diplomat Giacomo Casanova, který je vnímán jako ikona libertinismu a svobodného ducha 18. století. V roce 1848 4. června se sešli u sochy svatého Václava na pražském koňském trhu, dnešním Václavském náměstí, účastníci slovanského sjezdu, kde se sloužila slavnostní mše ve slovanské liturgii. A roku 1876, 4. června, byl zahájen provoz druhé etapy koňské tramvaje v Brně. No a v ten týžden na opačné straně země koule dorazil expresní vlak s názvem Transcontinental Express do San Francisca přes první transkontinentální železnici za pouhých 83 hodin a 39 minut po svém odjezdu z New Yorku. 4. června 1878 Turecko předává ostrov Kypr pod britskou zprávu na základě tzv. Kyperské konvence. Tady šlo o tajnou dohodu mezi Brity a Osmany. A v roce 1912, 4. července, se stát Massachusetts stává prvním státem Spojených států, který stanovil minimální mzdu. No vidíte, a u nás jsou síly, které by schutí tenhle přežitek doby zrušily. Ale pojďme dál. 4. června 1920 byla podepsána Trianonská mírová smlouva. Jen něco málo k této trianonské smlouvě, zvané též trianonský mír. Jedná se o jednu z pařížských mírových smluv, která byla podepsána právě 4. června 1920 v paláci Velký trianon ve zámku Versailles poblíž Paříže. Smlouva stanovila hranice maďarského státu jakožto nástupce Uherska po skončené první světové válce. O 20 let později, 4. června 1940, v průběhu druhé světové války, skončila operace Dynamo, úspěšná evakuace britského expedičního sboru a části spojenců s obklíčení u Denkerku. Doufejme, že nám historici někdy v budoucnu vysvětlí jisté podivnosti, které této operaci předcházely. No a o další dva roky později, tedy 4. června 1942, začala bitva u tichomořského ostrova Midway, v němž američané porazili japonskou válečnou flotilu. Bitva Midway se často označuje jako bod zvratu války v Tichomoří. Byl to první velké námořní vítězství spojenců nad Japonskem. No a téhož dne, také 4. června 1942, v nemocnici na Bulovce zemřel na následky atentátu ze 27. května zastupující řížský protektor v Čechách a na Moravě Reinhard Heydrich. Ale pojďme dál do roku 1950, kdy 4. června ve švýcarském Bremgartenu se jel čtvrtý závod Formule 1 a vítězem se stal legendární Ital Giuseppe Farina na voze Alfa Romeo. A je tu 4. červen roku 1961, to došlo ve Vídni k vrcholné schůzce mezi Sovětským svazem a Spojenými státy americkými, které zastupovali Hruščov a Kennedy. Jedním z hlavních bodů jednání byl neutrální Laos. A 4. června 1989 byl Said Ali Khamenei zvolen duchovním vůdcem Iránu. 4. června 2007 do Prahy přijel na svou druhou návštěvu americký prezident George Walker Bush. A 4. června 2008 bylo zahájeno na Sokolovsku napouštění rekultivačního jezera Medard. Tímto pozitivním skutkem končí dnešní malé historické okénko, a protože dnes opět nemáme k dispozici žádnou pranostiku, tak si dejme rovnou teplotní rekordy vstažené ke 4. červnu. Pouhých 3,8 stupně Celsia naměřili v roce 1810. O 137 roků později, v roce 1947, to bylo pěkné horko, 6 desetin přes 32 stupňů Celzia. V průměru vychází 4. červen na 17,5 stupně Celsia. Zdárně jsme se dostali na konec úvodu a monitor se vydává dovod mediálního prostoru. Má na to 50 minut. Dnes začneme vzhledem RU, který píše o tom, jak Evropou zmítají spory o ruský plyn. Některé evropské země vyzývají k úplnému odstoupení od ruských energetických dodávek, zatímco jiné soustavně zvyšují své nákupy. O které země se jedná, jak lze tento paradox vysvětlit a jaké další zdroje z Ruska Evropa najednou nutně potřebuje. Německo a Česká republika tento týden vyzvali EU, aby vytvořila pracovní skupinu na vysoké úrovni, která by určila způsoby postupného ukončení dodávek plynu, ropy a jaderných materiálů z Ruska. Zdá se to být o to paradoxnější, že navzdory všem snahám o snížení závislosti na ruské energii, skutečná spotřeba zdrojů z Ruska v Evropě roste. Evropa začíná opět nakupovat ruský plyn, píše španělský ekonomický list El Economista a vysvětluje. Roky 2022 a 2023 byly v Evropě příležitostí k plynové euforii. EU se podařilo téměř úplně odpojit od ruského plynu. Zatímco v roce 21. pocházelo 33% veškerého plynu nakupovaného kontinentem z Ruska, v prosinci 23. se závislost snížila na nepostřehnutelných 13%. V absolutních číslech klesly dodávky plynu z Moskvy ze 150 miliard kubíků na 43 miliard kubíků. Strany rovněž projednaly výstavbu plynovodu Síla Sibiře 2 a otázku cen plynu, tvrdí noviny. Dnes však publikace uznává, že země jako je Německo jsou kvůli tomuto hlubokému uzavření v krizi. Němci museli zvýšit nákup pohoných moc USA a Norska. Navíc se ukázalo, že Skandinávci ani Američané nejsou schopni vlastními objemy plynu díru v Německu zacelit. Od začátku roku 2024 dodávky ruského plynu do Evropy opět rostou a to výrazně. Podle fóra zemí vyvážejících plyn se objem plynu dodávaného do Evropy z Ruska v prvním čtvrtletí roku 2024 meziročně zvýšil o 23%. Dodávky LNG z kapálněného zemního plynu z Ruska se zase zvýšily o 14%, uvádí globální obchodní informační platforma KPLER. Závislost Evropy na dovozu se v roce 2023 zvýšila. Rusko dodá 4,89 milionů tun. Podíl Ruska na dodávka LNG v prosinci 2023 již představoval 16 všech dodávek, zatímco o rok dříve to bylo 12,74 bylo to způsobeno především tím, že Španělsko zahájilo nákupy pro reexport následované Belgií a Francií, uvedla agentura. V roce 24 země EU nadále zvyšovaly spotřebu ruského LNG, španělsko zvýšilo svůj dovoz o 23% a Francie o 100%. Ze tří výše uvedených hlavních odběratelů ruského LNG pouze Belgie v prvním čtvrtletí ustoupila o krok zpět a nakoupila o 7 méně. Řecko však začalo aktivně plnit své zásobníky a zvýšilo své nákupy o 1,80 Analytici společnosti SP Global se obávali Španělska a uvedli, že jeho diverzifikační plány nezahrnují opuštění ruského LNG. Analytik David Lewis uvedl, že Španělsko nemůže vypovědět smlouvy bez zásahu vlády a vláda prohlásila, že nebude zasahovat do smlouvy mezi dvěma soukromými společnostmi. Důvodem, proč se právě tato země ujala role spekulativního kupce, je její vysoká kapacita regazifikace, 25% veškeré kapacity v Evropě, která ji umožnila vydělat na dodávkách do zemí s nedostatkem plynu. Dodávky ruského plynu budou i nadále růst, říká Anna Maria Jáler Makarevič, výzkumná pracovnice Institutu pro ekonomiku a energetiku a finanční analýzu. Odbornice tvrdí, že oživení toku z východu na západ lze vysvětlit dvěma faktory. Na jedné straně je to uvolnění a vítězná retorika orgánů EU, které přestali tak tvrdě požadovat odstávky, a to povzbuzuje členské státy EU, aby využívali výhodnějších cen. Na druhé straně všechny země EU projevují snahu získat levný ruský plyn co nejdříve, ještě před přijetím nového balíčku sankcí, který může určitě zahrnovat omezení tohoto druhu uhlovodíků z Ruska. Podle listu El Economista roste v Evropě podpora 14. balíčku sankcí proti Rusku, který se připravuje a je zaměřen zejména na plyn, zejména LNG. První diskuze začala v Bruselu na začátku května a její návrhy budou zahrnovat zákaz ruských služeb překládky LNG, to jest ruské lodě nebudou moci vykládat plyn v evropských přístavech. Kromě toho se do nového balíčku sankcí plánuje zahrnout úplný zákaz vplouvání jakýchkoliv lodí, které přispívají k válečnému úsilí, v úvozovkách samozřejmě, do evropských přístavů. Do této kategorie jsou zahrnuty i tankery. Tyto nové sankce jsou také spojeny s rostoucími obavami, že konflikt na Ukrajině a eskalace napětí by mohly vést k úplnému uzavření plynovodu přes Ukrajinu. Dohoda o tranzitu ruského plynu přes Ukrajinu vyprší 31. prosince letošního roku a pokud nedojde k uzavření nové dohody, bude zcela uzavřena a Evropa okamžitě přijde o 5% veškerého plynu, který dostává. Ukrajinský minister energetiky German Galuščenko se k tomu vyjádřil nekompromisně. Mohu potvrdit, že nemáme v plánu podepsat další dohodu ani pro dloužitu stávající. Situace slibuje velké potíže, kterým budou čelit Rakousko, Maďarsko, Slovensko, ale i balkánské a středoevropské země. V současné době 98% veškerého plynu, který nakupují, pochází z Moskvy, zatímco v roce 22 to bylo 80%. Je však možné, že Moskva mezi tím najde alternativní zásobovací trasy, Zejména evropští odborníci se domnívají, že plynovod Turkish Stream bude pravděpodobně pracovat na plný výkon. Pro Turky bude sotva obtížné míchat například ruský plyn s azerbajžánským. To se již děje s ruskou ropou při překládce. V důsledku toho již není tento produkt považován za ruský a nepodléhá žádným omezením. Mimochodem, Evropa nezvyšuje pouze nákupy ruského modrého paliva, ale také kovu, hliníku, železa a ocely. V březnu se Rusko stal druhým největším dodavatelem železa a oceli do EU a zvýšilo svůj vývoz v měsíčním vyjádření 1,7x na 328 milionů eur, což je maximum od května 23. Belgie zvýšila nákupy 3,5x, Itálie o 25% a Dánsko o 30%. Mezi pěti největšími vývozci jsou také Česká republika a Nizozemsko. Maďarsko po čtyřměsíční přestávce obnovilo nákupy železa a ocely. Dodávky hliníku do EU se mezi únorem a březnem zvýšily o 29%. Jedná se o největší hodnotu od října 23. Lídem v nákupu hliníku bylo Německo, které zvýšilo své nákupy pětinásobně. Španělsko zvýšilo objem nákupů kovů z Ruska o 69% a Polsko o 21%. Jinými slovy, světová ekonomika i více než dva roky po zahájení speciální vojenské operace stále věrně slouží ruskému zahraničnímu obchodu. Opět se tak potvrzuje pravda, že izolace tak obrovské země je nemožná. A nyní si poslechněte to, co říká Paul Gray Roberts. Jsme svědky podněcování jaderné války Washingtonem. Scott Ritter připomíná, že západní zbraně plánované pro údery na cíle uvnitř ruského území musí být naprogramovány zeměmi USA na to, které tyto zbraně na Ukrajinu dodávají. Ukrajina je tedy jen doplníkem či posledním článkem zamýšleného řetězu. Rusko to chápe a prohlásilo, že na odpovědné země zaútočí. Scott Ritter dále vysvětluje, že jakékoliv další útoky na ruská strategická místa, respektive útoky na ruské území s pomocí raket nebo řízených střel povedou k tomu, že Rusko zasáhne všechny cíle na to uvnitř i vně Ukrajiny, které budou za takové útoky zodpovědny. Přičem jsou těmito cíly míněny prostředky amerického leteckého průzkumu, Americké satelity Alex a drony Raypery, všechna velitelství a letecké základy NATO, které se na přípravě programování, zaměřování a odpalování jaké dlouhého doletu a dronů používaných k zasažení ruského území podílely. Do kteréhožto výčtu jsou zahrnuty té základny ve Francii, Spojeném království, Německu a možná i USA. Reiter říká, že pokud členské státy NATO přijmou tuto útočnou západní akci a spojí se ve válce proti Rusku, pak Rusko proti všem zahájí masivní jaderný úder. Nastane tak situace, kdy Putin bude nucen vrátit úder způsobem, který bude rozhodující. Západ bude popírat, že ruský útok je jen odvetou za jejich chabě maskované útoky na Rusko a podobné ruské útoky prezentovat jako nevyprovokovanou agresi a válečný akt. USA a NATO se schovávali zálež, že je to Ukrajina, která bojuje s Ruskem, nikoli tedy, že Západ bojuje proti Rusku. Když americké, britské, francouzské a německé zbraně dorazí na Ukrajinu, stávají se ukrajinskými zbraněmi. A tak Ukrajina, nikoli Západ, nese odpovědnost za vše, co se s těmito zbraněmi provede, ať už zasáhnou cíle jakékoliv. Rusko již zkrátka nebude akceptovat lež, že pouze Ukrajina, nikoli Západ, je ve válce s Ruskem. Dokonce i Putin veřejně prohlásil, že high-tech zbraně dlouhého doletu jsou zbraněmi USA a NATO, programované, provozované, řízené a vypouštěné jednotkami USA a NATO. O cílech rozhodují USA nikoli Ukrajina. Zbraně musí využívat navádění v reálném čase z amerického leteckého a satelitního průzkumu. Proto Rusko zničí satelity, drony a EVEX poskytující informace a zaměřování. Všechny složky útoku na Rusko budou zaměřeny. Rusko neblafuje, Rusko neustoupí. Je naprosto prazvláštní, že celé politické vedení západního světa tlačí dnes svět do jaderné války. Proč Západ usiluje o vlastní zničení? Během studené války ve 20. století, do níž jsem byl jako člen Reganova tajného prezidentského výboru důvěrně zapojen, mohu s jistotou prohlásit, že i tvrdá linie antikomunistů se tehdy snažila o snížení napětí. Zatímco to, čeho jsme svědkem v 21. století, je nejkřiklavější americkou kultivací války v historii lidstva. A nikdo v tištěných nebo televizních médiích nám neříká, jak hrůzné důsledky může toto hnutí přinést. A ve stejném duchu pokračujme dále. Je tu i nadhled live. Tentokrát zašli daleko. Řada zemí patřících do NATO nejen, že poskytuje zbraně Zelenskému, ale tentokrát odsouhlasili i možnost použití i mimo území Ukrajiny. A dnes už samozvaný prezident Zelenský nelenil a zaútočil raketami systému HIMARS na blízký Belgorod s cirka 350 tisíci obyvateli. Evidentně mu nejde o obranu Ukrajiny, dokonce ani o ukončení bojů. Jednoznačně se snaží vyprovokovat světový konflikt, do kterého by bylo zapojeno mnohem více armád a s touto svou představou objíždí svět a láká předáky zemí na tzv. mírovou konferenci do Švýcarska. Jen zapomněl pozvat Rusy a plno dalších tam prostě přijet odmítlo, včetně Spojených států, Číny a Saudské Arábie. Jaké může mít Zelenský k eskalaci války důvody? umírá mnoho jeho krajanů a chceli další dostat na frontu, musí je odchytávat na ulicích nebo jim zneplatnit cestovní a osobní doklady, aby je státy, ve kterých se nachází, poslali zpět. Je evidentní, že Západ válku prohrává a snad jedině redakce Forum 24 a Seznam věří v sebedestrukci Ruské federace. Vladimír Putin dlouho váhal s reakcí na dění na východu Ukrajiny a decimování rusky hovořícího etnika. Spíše se zdá, že připravoval průmysl na válečný provoz výroby a o mnoho let předběhnul nenasytný a namyšlený západ. Ten nyní nedokáže reagovat a sype na Ukrajinu vše, co může. Je to málo. Zelenského snahy udržet válečný stav tak napovídají spíš tomu, že se snaží zachránit půdu, která už byla dávno prodána zahraničním vlastníkům. To by také vysvětlovalo zarputilost naší vlády pro podporu války, protože tím chrání dle instrukcí zájmy těch, kteří dost možná velí českému vedení. Rusové na útoky směřující na Belgorod odpověděli tvrdě a nekompromisně. Jsou vzdáleni tři dny od Kieva, Ukončili provoz většiny nejaderných elektráren a i přes časté naznačování ochoty jednat o míru nikoho o potřebě zasednout ke kulatému stolu nepřesvědčují. Ekonomicky strádají méně než Západ, průmysl se nezastavil a přehodil výhybku od západní Evropy směrem k Číně. Kreml už vrací úder těm, kteří zmrazili, čtěte, ukradli ruská aktiva v zahraničí a reagoval stejně. V době, kdy Západ provádí logistické cvičení a dostává vojenskou techniku na bojiště, kde záhy končí, se Rusové naučili respektive oživili umění válčit. A jde jim tohle výsledků skvěle. Zůstává tedy otázkou, jak dlouho ještě bude ukrajinská armáda bojeschopná. Nezapojili se další země a kdy dojde Moskvě trpělivost. Stále častěji se hovoří o použití jaderných zbraní a za možný cíl těch ruských byly označeny země, umožňující používání svých zbraní k útokům na ruské území. Česká republika je na předním čestném místě a to díky agresivnímu přístupu české politické reprezentace k Ruské federaci. Fiala si jezdí pro instrukce do Washingtonu a vůbec mu nedochází, že Spojené státy se do války s Ruskem zapojí jen tehdy, když jim nebude hrozit odveta. Obětují Evropu, ale samotné zůstanou v pozadí. A už vůbec nebudou chtít, aby se válčilo na jejich území. Příliš dobře si uvědomují sílu hrdého protivníka. Střed jaderných mocností by byl celosvětovou katastrofou. Bohužel nás koaliční vláda i část opozice, tedy ano, vtahují do postavení, které v případu rozšíření konfliktu není komfortní. Doufejme v ruskou zdrženlivost a v co nejrychlejší dosažení demilitarizace Ukrajiny, zadržení Zelenského a návrat k aspoň trochu normálnímu světu. Máme dost svých starostí a málo energie na to řešit problémy jiných. Myslím, že je potřeba si uvědomit, že se ve světě děje i něco jiného, než nám nabízí naše prohnilá média. Myslím, že se nesmí zapomínat i na taková zvěrstva, jaká páchají tzv. soudy v tzv. demokratických státech, jako je například Velká Británie. Tak si připomeňme komentářem Manlia Dinucciho, kauzu Assange, vydání pozastaveno, pro následování pokračuje. Britský nejvyšší soud dal 20. května Žilienu Assangeovi možnost odvolat se proti rozhodnutí o jeho vydání do Spojených států. Ačkoliv se jedná o vítězství v konkrétně probíhající soudní pasáži, je třeba mít na paměti, že čelíme fraškovitému procesu, který trvá již pět let a je založen na porušování všech pravidel spravedlivého procesu. Britský nejvyšší soud byl použit jako nástroj mučení při politickém pronásledování novináře, který si již bez jakéhokoliv skutečného důvodu odseděl pět let ve vězení s maximální ostrahou na samotce. A v podmínkách, které zhoršily jeho zdravotní stav jen proto, že on, australský občan, se má zodpovídat americké justici, která ho chce soudit za špionáž a odsoudit k 175 letům odnětí svobody. V úvozovkách zločinem, kterého se tento investigativní novinář dopustil, je ve skutečnosti odhalení a vynesení na světlo válečných zločinů spáchaných Spojenými státy americkými. Jeho pronásledování je varováním, které Spojené státy a jejich spojenci vydávají každému, kdo se odváží porušit jejich v úvozovkách pravidla tím, že vynese pravdu na světlo. Britský nejvyšší soud pokračoval ve svých krocích i poté, co se objevily důkazy o pokusu CIA a Sánže unést a zavraždit v době, kdy byl politickým uprchlíkem na ekvádorském velvyslanectví. Britský nejvyšší soud mohl 20. května všemu učinit přítež. Mohl Assange propustit na svobodu, mohl alespoň rozhodnout o jeho přemístění z věznice s maximální ostrahou do místa, kde by se mohl zotavit ze svého fyzického a psychického zdraví. Místo toho pouze odložil jeho vydání do Spojených států, čímž pro následování prodloužil. Faktem je, že v USA právě probíhá prezidentská volební kampaň, Všem kandidátům by proto uškodilo, kdyby byl proti Žilienu Assangeovi zahájen soudní proces, v němž by museli být vyjmenovány jeho zločiny, což by nevyhnutelně vyneslo do popředí válečné zločiny Spojených států. V současné době navíc hlavní univerzitní kampusy ve Spojených státech křižuje silné hnutí Solidarity s Palestinou, které odsuzuje válečné zločiny páchané Izraelem s výraznou podporou Spojených států. Proto by bylo pro americký establishment nebezpečné postavit Juliana Assange přes vlastní soud, protože hnutí na kampusech by se postavilo na jeho obranu. Rozhodnutí britského nejvyššího soudu pozastavit vydání Juliana Assange do Spojených států a zároveň ho nadále zadržovat v podmínkách, které podkopávají jeho fyzické a duševní zdraví, je opět v souladu s vůlí a zájmy Spojených států amerických. A pojďme dál. Muž objevil ve svém domě skupinu vetřelců, při potyčce jednoho zabil. Nyní je obviněn z vraždy. Je tu necenzurovaná pravda. Jižní Itálie je velmi sužována muslimskou invazí. Ve skutečnosti jen zlomek invazních vojáků, kteří připlouvají z Afriky, je zadržen. Většina připlouvá na různé odlehlé pláže a pak prochází Evropou bez povšimnutí. Cestou se samozřejmě živí kriminální činností, kradou, loupí, případně prodávají drogy. Právě jich Itálie to pociťuje nejvíc, takže vloupání do domů je tam na takřka každodenním pořádku. Oliveto je vesnice na jihu Itálie, nedaleko Reggio Calabria, ve špičce italské boty. Řezník z Oliveta se nedávno vrátil domů a zjistil, že do jeho domu vtehli zloději. Při následném střetu došlo k hádce, během níž majitel domu popadl nůž a bodl jednoho z útočníků, který později svým zraněním podlehl. Jak si asi dovedete představit, že zník je nyní ve velkých potížích, protože byl obviněn z vraždy. Nakonec mu tak hrozí mnohem horší trest než těm, kteří se do jeho domu vloupali a poté ho ještě napadli. Zřejmě se očekávalo, že si nechá nejen vykázdům, ale nebude se násilným vetřelcům ani účinně bránit. Podobné případy jsou samozřejmě jen povzbuzením pro další vetřelce a zároveň odrazují bezúhonné občany od toho, aby se bránili. K článku je připojeno zhruba dvouminutové video, kde místní potvrzují, že ve vesnici není bezpečno. Do škol se chodí hromadně, což jen potvrzuje, že k problémům dochází i za bílého dne. Ostatně také k tomuto incidentu mělo dojít kolem 10. hodiny dopoledne. No a na toto obohacení z Itálie můžeme navázat tím, co se stalo v Německu. CZ24 napsal na základě různých zdrojů, Policista pobodaný běsnící muslimem v Mannheimu podlehl svým zraněním. Takových si Německo a Západ dovezl miliony. Po Rakušanově zradě a podpisu migračního paktu se Brusel snaží poslat muslimské fanatiky a džihadisty i k nám. Na následky zranění zemřel policista, kterého tento týden pobodal útočník v centru německého Mannheimu s odvoláním na policii o tom informovala agentura DPA. Pachatel 29-letého policistu několikrát bodl do oblasti hlavy a při útoku zranil dalších pět lidí. Policista bezprostředně po činu podstoupil operaci a byl uveden do umělého spánku svým vážným zraněním, ale podlehl 2. června pozdě odpoledne, uvedli úřady. Truchlíme za ztrátou policisty, který svůj život obětoval za bezpečí ostatních, píše se v prohlášení. Útok na náměstí Markplatz v centru Mannheimu se odehrál v pátek dopoledne během akce hnutí Pax Europa, které je kritické vůči islámu. Bylo zraněno pět příslušníků tohoto hnutí, včetně jeho šéfa, kritika islámu Michaela Stürzenbergera. Motiv 25-letého útočníka je stále nejasný. DPA píše, že se muž narodil v Afghánistánu, do Německa se přistěhoval jako dospívající v roce 2014. Je ženatý, má dvě děti a žije ve městě Heppenheim severně od Mannheimu. Při útoku byl rovněž zraněn, při zásahu postředila policie. Kriminalisté ho kvůli zraněním dosud nemohli vyslechnout. Zpráva o tragédii mě zasáhla až do morku kostí, uvedl dnes večer ministerský předseda spolkové země bádensko wirtembersko kde se útok odehrál, Winfried Kretschmann. Svůj šok nad smrtí mladého muže vyjádřila také řada dalších politiků. Spolkový kancléř Olaf Scholz vyjádřil své nejhlubší zděšení na platformě X. Jeho nasazení pro bezpečnost nás všech si zaslouží nejvyšší uznání. V těchto těžkých hodinách jsem v myšlenkách s jeho rodinou a všemi, kteří ho oplakávají, napsal politik. A německá ministrině vnitra Nancy Fráseová uvedla, že ji smrt mladého policisty nekonečně zarmoutil. Statečně zakrčil, když chtěl zachránit životy, padl ve službě za bezpečnost nás všech uvedla. Německé policejní odbory reagovaly vyjádřením lítosti, ale také rozhněvanou reakcí. Násilí, s ním se denně setkáváme, je brutální, nelidské a často smrtelné, uvedl regionální šéf odborového svazu policistů Ralf Kusterer. Spolkový prezident Frank Walter Steinmeier rodině zabitého policisty rovněž kondoloval. Tohle nesmí pokračovat. Násilí ohrožuje to, co učinilo naši demokracii silnou, varoval spolkový prezident. V souvislosti s útokem v Mannheimu a se sobotním napadením politika CDU Rodericha Kiesewetra, kancler Scholz oznámil, že se bude proti násilí tvrdě zasahovat. Zakročíme proti každému, kdo se pokusí používat násilí k omezení demokratického prostoru, řekl Scholz. To platí bez ohledu na to, Zda je motivem levicový, pravicový nebo islamistický extremismus, dodal spolkový kancléř. Co dodat? Když člověk vidí a slyší všechna ta soustrastná prohlášení politiků, tak si o to víc musí uvědomit, o jakou prohlhanou pakáž se jedná. Je to hnus. Nejdřív do Evropy tu zběž natahají, společnost přivedou na okraj propasti a pak roní krokodýlí slzy. A to se samozřejmě netýká jen Německa, ale i nás. Trochu to sklidníme a dáme si sír zdarma, kde D. Tolar píše o harmonické společnosti. Frederik Bastiat žil v 19. století a předkládal jeden přesvědčivý argument za druhým, proč je nejlepším řešením společenského uspořádání stát, který nechá lidi žít? Tady je jeden z jeho argumentů. O svobodě od Adama Smise k Friedrichu Hayekovi. Ty nejlepší argumenty. V roce 1850 vydal Frederick Bastiat knihu o harmonické společnosti. V jedné kapitole upozorňuje na hluboký rozpor, který je skryt v každém návrhu na řešení sociálních problémů regulacemi nějaké moudré byrokracie. V knize se píše: Všichni ti, kteří akceptují základní předpoklad, že lidské zájmy jsou harmonické, budou souhlasit, že praktickým řešením sociálních problémů je jednoduše nezasahovat do lidských záležitostí ani se je nesnažit usměrňovat. Na druhou stranu nátlak na sebe může vzít mnoho podob podle toho, jaký je názor na preferované řešení. Proto myšlenkové školy, jejichž výchozím bodem je hypotéza, že lidské zájmy jsou antagonistické, neudělali pro vyřešení problému nic kromě toho, že eliminovali svobodu. Stále se snaží zjistit, která z nekonečně mnoha podob, jež na sebe státní útlak může vzít, je ta správná. Ale pokud akceptujeme hypotézu, že lidské zájmy jsou skutečně z podstaty odsouzeny ke střetu a že tento střet může být odvrácen pouze tím, že někdo své volně vymyslí umělý sociální řád, pak je osud lidstva na vážkách a můžeme se sami sebe ptát. Budeme schopni najít někoho, kdo vymyslí uspokojivou formu státního nátlaku? Bude tento člověk schopen přesvědčit o svém plánu ty mnohé myšlenkové školy, podle kterých by státní nátlak měl být organizován jinak? Podvolí se lidé tomuto plánu? A co se stane, když někdo jiný přijde s lepším plánem? Mají se lidé držet špatného sociálního uspořádání, nebo ho mají měnit každé ráno podle momentální módy a geniality jejich autorů? Nespojí se vynálezci sociálních plánů, které byly zaveženy proti těm, jejichž plány se zavádějí? Mohl bych pokračovat do nekonečna s podobnými otázkami a mohl bych například přijít s komplikovanou otázkou: pokud jsou individuální zájmy v rozporu se zájmy celku, od které úrovně lidských záležitostí bude zaveden princip nátlaku? Pokud dáte lidem nekontrolovanou moc, Musíte napřed dokázat, že tito lidé jsou uhněteni z jiného těsta než my smrtelníci. Že oni se na rozdíl od nás nebudou nikdy řídit nevyhnutelným zákonem vlastního zájmu a že když se dostanou na pozici, ve které nikdo nekontroluje, bude jejich mysl prostá omylů, nepodlehne chamtivosti a jejich srdce nebude žádostivé. Cílem politické vědy je zjistit, co by mělo a naopak nemělo spadat pod státní kontrolu. Při rozvažování o této otázce nesmíme ztratit ze zřetele fakt, že stát vždy jedná za použití síly. Všechny služby, které poskytuje, jsou poskytovány proto, že na nás uvalil daně. Otázku lze definovat takto: Jaké jsou principy, které mohou lidé uvalit jeden na druhého za použití síly? Já jsem si vědom pouze jediného principu a to je princip spravedlnosti. Nemám žádné právo nutit někoho, aby byl pobožný, dával na charitu, vzdělával se nebo byl pilný, ale mám právo donutit ho, aby byl spravedlivý. To je o právu na legitimní sebeobranu. Skupina občanů nemůže mít žádná jiná práva než ta, která už má jednotlivý občan. Pokud je použití síly u jednotlivce ospraveditelné pouze pro legitimní sebeobranu, stačí si uvědomit, že stát jedná vždy z pozice síly, abychom dospěli k závěru, že státní moc může být uplatňována pouze pro zajištění pořádku, bezpečnosti a spravedlnosti. Bude státní moc oslabena takovými restrikcemi? Bude mít menší autoritu, protože bude mít méně funkcí? Bude mít menší respekt, protože se na ní lidé budou obracet s méně problémy. Stane se větší loutkou v rukou skupin se záštními zájmy, když se jí sníží rozpočet. Bude čelit větším nebezpečím, když bude mít méně odpovědnosti. To napsal Frederik Bastiat v roce 1850. Postscriptum. Poznámka autora. Společnost není schopna se ponaučit ze zkušeností předchozích generací. Jinak by bylo naprosto vyloučené, aby strana, jež ve svém názvu skryla poselství, že okrade všechny o všechno, inzerovala jako svou přednost boj s korupcí, který povedou lidé s minimální zkušeností mimo státní penězovod. Pravděpodobnost, že je někdo uhněten z jiného těsta, je jedna ku mnoha tisícům a než společnost takového člověka najde, zavládne na zemi chudoba a svrap. Lidem je znovu slibována vize, že někdo vymyslí ideální dotační plán a že to nebude mít žádné následky. Nikdo nebude okraden, nikdo se na tom nepřiživí a když ano, nebude to mít žádný vliv na morálku společnosti a nějaký génius bude vždy nejlépe vědět, kam ty peníze nasypat. Frederik Bastiat v tom měl jasno už v roce 1850, Žádný z experimentů, které lidstvo od té doby podstoupilo, neprokázal, že by se mýlil. V naší zemi žádná harmonie nebude. Jak by také mohla být, když u moci jsou takové strany, jako například Lidovci, které veší jedno zlo za druhým? Poslechněte si komentář Štěpána Chába. Naivita lidovecké asociálnosti. Týden důchodového reformování v poslanecké sněmovně je u konce. Lidovci ukázali, že jsou skutečně sociálním svědomím vlády. Do důchodu hezky až 70 letech žádný soucit kristových stoupenců v parlamentu. Jen bych poukázal na jednu takovou nepříjemnost. Nepříjemnost pro Jurečku, ale i pro všeho lid obecný. Mám tchána, celý život dřel jako nezřízený. V 60 letech začal mít problémy s klouby. Ve 62 letech skončil v invalidním důchodu, protože chodí jako kdyby jel na koni, rozkročmo a velmi nejistě. Chodí o berlích, daleko neujde. Podle představ Mariana Jurečky by měl být schopný, kdyby na něj už naplno působila lidovecká reforma, chodit do práce ještě 8 let. Zdůrazním: měl by chodit do práce. Ale chůze už mu dělá takové problémy, že by do ní ani nedošel. Nemluvě o tom, že by jej do žádné práce v takovém stavu ani nepřijali. Tu původní právě kvůli zdravotním problémům dělat nemohl a skončil. Nepřesune svou v uvozovkách reformou Jurečka Lidi 60 plus, jen na úřady práce a do invalidních důchodů. Nejspíš přesune. Ale proti tomu nelze z jeho strany nic namítat. Podpora v nezaměstnanosti je mnohem menší výdaj než garantovaný důchod. Na úřadu práce není garantované vlastně nic. Podpora v nezaměstnanosti? Ta bude brzy, jak se plánuje, provázána s veřejně prospěšnými pracemi. Nemáš práci? Chceš podporu? No tak oranžovou vestičku a zametat ulice. Že jako můj tchán nemůžeš na nohy? Je snad úřad práce nějaká léčebna dlouhodobě nemocných? Nemůžeš, nemáš právo být zaregistrovaný a vykopneme tě. Odmítnout veřejně prospěšné práce bude jistě důvod pro ukončení evidence na pracáku. Že by se to řešilo invalidním důchodem? Komise, která má v popisu práce odmítat, vykrucovat se, snižovat zdravotní problémy jedince? Úřadovny, které v zásadě pracují jen a jen na principu, Das ganze Volk ist eine Simulante Česká zpráva sociálního zabezpečení a úřady práce budou ve vzácné schodě seniory věkem, ale i legislativně stále junáky, kteří mohou lámat kámen, honit od Pangeitu k Pangeitu. V této souvislosti chválím vládu za novelu trestního zákonníku, která zmírňuje tresty za drobné krádeže. Hlavní cíl je ulevit věznicí. Vedlejším efektem pak bude, že si seniori věkem, ale z pohledu České zprávy sociálního zabezpečení junáci budou moci o berlích ukrást nějakou tu živinu v obchodě. Člověk začíná být po 60. roku unavený, touží vnitřně touží si uspořádat život a chvíli se jen rozlížet po světě. Cítit se jeho součástí, ale neozubeným kolem. Pojem efektivní, flexibilní v mladém kolektivu, jak často uvádějí pracovní nabídky, se stává jaksi povinností. Povinností až na krchov. Flexibilní mrtví. Kdyby lidovci, koukám, mohli zotočit i neboštíky bez váhání, to udělají. Ale tak nějak bych neopomíjel důstojnost života lidského. Pokud si naší společnost nastavíme tak, že polovina populace se nedožije ani důchodu a u pásu v kolbence prostě odpadne hrobníkovi na nastavenou lopatu, chováme se velmi neohleduplně. To pak popírá jakoukoliv hodnotu života jako takového. Postrádá to úctu ke stáří, ohled na stáří. Dělá to z lidí jen položku ve výrobní lince, kolečko ve stroji, které prací chceme umořit až do hrobu. Já jen, abychom nedošli k tomu, že slova na standardě pravda vítězí nahradíme poetičtějším a pro naši dobu příznačnějším, ač výsostně nekorektním, Arbeit Machfraj. Já bych to ukončil po Špidlovsku. Zdroje tu jsou. Jen je umět správně vytěžit, využít a zpracovat tak, aby byl člověk středobodem politiky, ne středobodem vykořišťování. No no práce do 70 let, jak jinak už definovat vykořišťování. Jak se říká, komunisté o komunismu lhali, ale o kapitalismu říkali pravdu. S ohledem na vývoj technologií společnosti bych předpokádal, že Jurečko a politika bude opačná. Prosazování snížení věku odchodu do důchodu. Však se neustále mluvilo o tom, že s vývojem technologií, robotizace, digitalizace přijde ráj na Zemi. Kde je ten ráj? Ať koukám jak koukám, nikde nic. Ale možná jde jen o to, aby vymřela u továrního pásu generace husákových dětí. Pak už se tomu ráji začneme přibližovat. Když se podíváte do kalendáře, tak zjistíte, že už nám zbývá jen pár dnů dovoleb. To je titulek komentáře Jindřicha Kulhavého. Týden před volbami do Evropského parlamentu jsme měli možnost vidět řadu výzkumů veřejného mínění a predikaci výsledků. Vzhledem k současné situaci u nás i ve světě k relativně šokujícím. Je evidentní, že lidem stále nic nedochází a jsou schopni volit ty, kteří jim systematicky škodí. V podstatě se částečně opakují parlamentní volby. Tedy aspoň podle těchto výzkumů, celé klání vyhraje ano, tedy liberální prounijní strana vysílající dosud do Bruselu taková ESA, jakými jsou Jourová a třeba Charanzová. O jejich kolaboraci se systémem mířícím proti národním zájmům nelze pochybovat. Náskok ano se tenčí a zmizí úplně při součtu předpokládaného počtu europoslanců zvolených koalicí spolu a dále se stan a piráty. Současná vládní pěti koalice tak získá opět převahu a ostudná nerudová se zahnízdí ve zlatém dolu. Pro aspoň trochu přemýšlející lidi je to hrozná představa. Nicméně to ukazuje, že Čechům a Moravanům vůbec nedochází, jaké následky jejich hloupost bude mít. Preference SPD naopak poklesly a přiblížili se k ním dvě združení, tedy stačilo s Kateřinou Konečnou a přísaha s motoristy představovaní Filipem Turkem. Konečné ve větším rozletu brání předsednictví v KSČM a její bývalé nadšení pro vakcinaci. Turka zase potápí Bobošíkovou znesené dotazy na minulost lídra kandidátky a na jeho vztah k NATO, EU a adopci dětí homosexuály. Jisté je, že dle predikce by SPD stačilo a ve volbách Turkem vedení motoristé společně s přísahou získali celkem 23 hlasů, což je skutečně málo na to, co se tu děje. Mimo Evropský parlament by tak zůstali svobodní, mající po dlouhé době rozumné kandidáty a názory. My jsme nepoučitelní. Pošleme do Bruselu zástupce těch, kteří dostali Českou republiku do naprosto nejhlubšího ekonomického propadu v moderních dějinách a udělali z nás vazaly západu. Niedermayer je více Evropan než Čech, navíc pořádný grázol. A zdaleka není jediným multimilionářem s na přikyvování vedení EU. Evropská unie se militarizuje a stává se odnoží NATO. Plní příkazy jeho vedení ve vztahu k Rusku a Ukrajině, což umožňuje plenění našeho i evropského rozpočtu ve jménu agresivního chování k Ruské federaci. Jsme svědkem zatahování Evropy do třetí světové války, přičemž právě její území bude bojištěm, dojde k ní. Ptáme se, jak je možné, že lidé u nás dávají hlasy ODS, TOP 09 a KDU ČSL a jejich kandidátům, když oblíbenost Fialy, Pekarové a Jurečky jsou téměř na nule. A kdo může podpořit Nerudovou, hlásající ve velkém bludy a nesmysly, navíc jako favoritku do Zimetra Rakušana. A s ní v USA vyučeného Farského. Kdo mimo fanatiků a feťáků podporuje demagogy, piráty, kolaju, pexu či Gregorovou? Kde se berou ta jejich vysoká čísla znamenající další pohodlné roky v bruselském kokainovém paláci? Zatím ještě nejde o skutečné výsledky, pouze o průzkum možných preferencí přejeme si, aby byl cinknutý, tedy aby ukazoval pro pětí koalici a ano optimističnější výsledky, než jaká bude realita. Pokud je však blížícím se skutečnosti, považujeme český národ za nemocný a směřující k sebevražedným úmyslům. V evropských volbách se očekává celkově větší vzestup stran majících částečně euroskeptické názory. Tento předpoklad se však u nás zatím nenaplňuje, protože pokud přibyde někdo nový s podobnými myšlenkami, jako má SPD, jde to na úkor této parlamentní strany. Eurohujeři si nadále drží svá procenta a jen se o ně mezi sebou nepatrně přetahují. Celé to pak vytváří dojem, že se tady máme díky EU dobře, nic nám nechybí a v podstatě jsme s vývojem spokojení. Jako fakt? Máte ještě týden na přemýšlení. Dle nás Gregor a Šichtařová do Bruselu patří více než Niedermayer, Vercionová, Vondra, Nerudová, Farský, Piráti či kdokoliv z Ano. Důvodu je k tomu mnoho, jen si musíte srovnat v hlavě, jestli chcete radši prosperitu, svrchovanost, samostatnost a mír, nebo preferujete Green Deal, zbrojení, válku a Green Reset, prováděné vysokými daněmi, nad vládou zahraničních korporací, obchodních řetězců a bank, centralizování moci v Bruselu a ztrátu svobod. Pokud jste zastánci druhé možnosti, vaše děti budou jednou nešťastné, ale to je na vás. A k onomu předcházejícímu, které hovořilo o pár dnech dovoleb, přidám ještě něco, co s těmito volbami souvisí, vlastně na to volně naváží. Šílené nápady radnice Prahy 7, respektive šílené nápady starosty Čižinského a jeho skvadry z Prahy 7 jsou notoricky známé a profláklé. Leč pro mě z nějakého nepochopitelného důvodu tahle pochybná osoba a celé to uskupení v posledních komunálních volbách dostali dostatek hlasů a v čele té sedmičky mohou nadále provádět své rejdy snad pro obveselení návštěvníků Prahy 7, kteří pak mají pocit, že ve Cvokhausu malují a jejich chovanci dostali vycházky, přičemž vyfasovali košík barviček a čmárají po chodnících a silnicích a k tomu navíc díky svému IQ tykve -ty vymýšlí věci, jak normálnímu a obyčejnému občanovi znepříjemnit život. To říkám jako úvod toho, co vymysleli tentokrát. Souběžně s eurovolbami budou v Praze 7 pořádat hlasování, podotýkám ne referendum, to má jiná pravidla, místní hlasování o změně parkování a to tak, že chtějí razantně zvýšit cenu výpalného za parkování na modrých zónách a ti, co tam parkovat nebudou, ba dokonce i ti, co auto nemají, by z toho dostali nějaký obolus. Když se to vezme kolem a kolem, docela obyčejný pokus o korupci. Navíc je to stejná blbost jako evropské dotace na to, že necháte půdu ležet ladem a nebudete ji obdělávat, i kdybyste měli chcípnout hlady. Dovedu-li to ad absurdum, tak já, protože nekouřím, bych chtěl dostávat nějaké peníze ze zdravotního pojištění těch, co hulí. Ale abych to zkrátil, tak k těm otázkám. V té první se ptají na to, zda občané souhlasí s tím, aby městská část Praha 7 Požádala Radu hlavního města Prahy o navýšení ceny ročního rezidentního parkovacího oprávnění. Ovšem, ta druhá otázka je už mimořádně lahutková, takže tady ji máte celou. Souhlasíte s tím? aby městská část Praha 7 rozdělovala zpětně každý rok finance, které získá navíc z takového dodatečného navýšení parkovného mezi všechny občany Prahy 7, kteří žijí v domácnosti v Praze 7, která v zóně placeného stání na území Prahy 7 neměla po celý uplynulý rok registrovaný automobil a neobsazovala tak parkovací místa ostatním a ta třetí otázka je už jen třešničkou na dortu. Vyberte celkovou konečnou cenu ročního rezidentního parkovacího oprávnění, netýká se seniorského ZTP a pečovatelského oprávnění. 7200 korun nebo 8400 korun nebo 9600 korun. A k této otázce je dodatek. Vyberte jednu, dvě nebo všechny tři částky. Označte křížkem. Zlodějna par excellence. Když je tak sleduji, tak jsem dokonce náchylný věřit tomu, že když využijete té možnosti z návodu a označíte všechny tři částky, tak ti zmetci je sečtou a budou za tu modrou zónu chtít 25 200. Inu, uhlíři máš zaplacené daně na příští rok? Nemáš, že jo? Znovu si kladu otázku jak může někdo dát hlas takovému odporně a sociálnímu uskupení, které v čele s Čižinským vládne na Pražské sedmičce. Ani tenhle naprosto nechutný pokus o okradení lidí, o další okradení lidí vás nezdvihne ze židlí a nepůjdete k těm eurovolbám se souběžným hlasováním o parkování. Co vám ještě budou muset provést, abyste se konečně zvedli a poslali tu bandu ze sedmičkové radnice do míst, kam slunce nesvítí? A samozřejmě nejen jí. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dálí Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.